Ahoj lidi, já vás vítám u mého prvního dílu a dneska vám ukážu, jak si stahovat placené hry z Androidu zdarma. Takže my se na to pustíme. Otevřeme si, no, dobrý frajer. Takže otevřeme si, počkejte prosím, musím to najít. Chrome. Takže otevřeme si Chrome. A tady napište Aptoide, jo, dáte Aptoide. Dáte toto. To je, no, takže tady to máme. A tady je install Aptoide, jo. Tady máte install Aptoide. Tak si to stáhnete. Já to stávat nebudu, protože už to stáhnutý mám. No. Tak. A jak to budete mít stáhnuté, tak to otevřete. A tady si napíšete jakoukoliv hru. Já nevím, třeba dáte GTA Vice City třeba. A dáte tohle si nevšimněte, a dáte tady. Jo. Sakra. Hej, to nedělej, bo on se divu, že to zase. To jsem chtěl napojit, protože já jsem můžu napojit a můžu hrát zápas. Já už nevím. Než to myslím. No, takže si to dáte. A tady máte prostě, dáte si toto. Vyberte si třeba a dáte instalovat. Dívejte, dáte install. A já to instalovat nebudu, vám to ukážu. Pardon, jak mi to blbne.